Vážení cestující, osobní vlak číslo 25932 společnosti České dráhy ve směru Praha Smíchov, Severní nástupiště, Praha Žvahov, Praha Jinonice, Praha Cibulka, Praha Stodulky, Praha Zličín, Hostivice Sadová, Hostivice, Hostivice Uhřbitová. Vice Litovice, Chíně, Chíně jich a Rudná u Prahy pravidelní odjezd ve 21 hodin 54 minut odjede od nástupiště 1 a služebně z koleje 11 a